Děčínská zoologická zahrada připravila na podzimní prázdniny, které proběhly od 26. října, pro děti několik atrakcí a aktivit. Každý den se tady mohli povozit na koních nebo bádat nad připravenými otázkami. Je tedy stanovištní soutěž, kdy děti na pokladně dostanou lístek a potom po zoologické zahradě hledají jednotlivé otázky a vlastně na ty otázky odpovídají, protože mají tam tři možnosti, takže vždycky vybrat jednu tu, která by byla samozřejmě správná. A po prázdninách se potom to vyhodnotí a bude samozřejmě vyhlášení vítězů. Děti a také další návštěvníci mohli obdivovat apetit mohutných chlupáčů, medvědů grizzly. Krmení medvědů je teď na podzim výjimečná věc, protože krmení medvědů děláme pouze přes sezónu, každý den ráno v 9:30 a odpoledne v 14:30. Takže teď na podzim během podzimních prázdnin to je vlastně výjimečné krmení v 14:30 odpoledne. Medvědi v tomto období už žerou jen jednou denně. Přes léto se krmí mnohem hojněji, aby si vytvořili tukové zásoby na zimu. Dnes dostávali ryby, které mají v oblibě, ale letní jídelníček je podstatně pestřejší. Přes léto jsou to skutečně velký žrouti, žerou jablka, mají rádi třešně, mají rádi samozřejmě borůvky, ostružiny, ale samozřejmě ryby a maso. Párek medvědů grizzly je v děčínské zoo už 28 roků. Až v 90. letech však dostal tento výběh. Předtím byl asi 10 let umístěn v malé nevyhovující kleci. V přírodě žijí v Americe. Ty medvědi v přírodě samozřejmě jsou nebezpeční. Jsou to zvířata, která mají kolem půl tuny, takže už jenom to, že se proti vám rozeběhnou a nabourají do vás, tak vás samozřejmě zabijí, protože oni běhají až 50-kilometrovou rychlostí. Úder v tlapě je ohromný. Takže v přírodě jsou to samozřejmě nebezpečná zvířata, ale tak jako většina ostatních šelem se vám raději vyhnou, protože žádné zvíře nemá tu tendenci člověka potkat a raději se mu vyhne. Samozřejmě nejen medvědi grizzly stály za zhlédnutí. Hned vedle mají svého malého příbuzného a po celé zahradě bylo k vidění mnoho dalších zvířat. Letos měla děčínská zoo velkou návštěvnost. Pokud vím, tak jsme dokonce strhli i rekord letošní, nebo máme více než v loni, takže už jsme strhli takový rekord, který tady byl. A samozřejmě vždycky takhle už na podzim v návštěvníci tolik nechodí. Oni už i ty zvířata se pomalinku zazimovávají, takže vlastně nejsou tolik vidět. Takže návštěvníci sem sice přijdou, když je krásné počasí, ale prozatím teď přes prázdniny jsme si stěžovat nemohli, chodilo celkem dostatek návštěvníků. Všech zajímavostí, krmení medvědů a podobně si děti mohly užít až do neděle 30. října.